neděli 3. prosince začal v Milovicích úderem 14:30 hlavní program k rozsvěcení vánočního stromu. Byl jsem se podívat po různých stromech tady na našem okrese. V Milovicích je to úplně bezvadný. Moderátor této tradiční akce, Pepa Podolák, ocenil mimo jiné také fakt, že na rozdíl od řady dalších měst mají Milovice svůj vlastní živý strom a nemusí se tedy nikde kácet a složitě dovážet. O program se postarali místní organizace, ať již Lidová škola umění, mateřské školy či školy základní. Diváků bylo dost hned od samého začátku. Často probíhalo mávání z pódia do jeviště a naopak. Další tradici tvořil bohatý trh s vánoční tématikou, s neodmyslitelnými vánočními dobrotami, svařeným vínem a také třeba pečenými kaštany. Od kostela svaté Kateřiny Alexandrijské vyrazil se setměním pestrý lampionový průvod v čele se dvěma sličními anděly. Vánoční svátky vám všem přeju, klidné, pohodové, v okruhu vašich nejbližších a šťastný. Starosta města a současně poslanec pan inženýr Milan Pour popřál lidem příjemné svátky vánoční a pak osobně rozléval lahodný starostenský punč. V samém závěru rozproudila promrzlejší návštěvníky keltskými a irskými rytmy výborná kapela Benjamin's Clan.